Ahoj, mami. Čau. Ne. Takže dneska jsme se rozhodli připravit brambory s vajíčkem a takzvanou omeletku. Ano, omeletku, dáme si omeletku. Takže první, co jsme udělali, je, že jsme si pánvičku a tam byl zbytek takového hnusného oleje. Hnusného, už se ozývá. Takže pomalu můžeme... To je ten olej, Můžeme si zkusit takový menší test. Takže poprosím, Lukáši, trošku chleba. Chleba! Potřebujeme trošku chleba. Potřebujeme ždíbítek chleba. Jenom takový malinký. No, úžasný. Jo, tady takhle. A my vyzkoušíme test, jestli už je olej správně. Co bychom to vyzkoušeli tvým prstem? Jestli je správně nahřátý olej. Ano, olej je správně nahřátý. A? Už se ozývá? Ano, takže olej... Ale ten chleba to zase bude zahazet. To vůbec nevadí. Můžeme pokračovat. Takže další věc, co uděláme, zatímco já tam budu sypat brambory, tak můj kolega Elčí bude připravovat na malinký kousičky kavaros. Kavaros. A je moc pomalej kavaros. Takže další věc, to bude, vůbec se s tím nechce, vidíte to, jo, prostě. To je profesionál. Takže další věc, co uděláme, tak to bude trošku kruté, jo, bude to vypadat drasticky. Možná taková rada, nenechá bych to ten olej takhle brutálně rozpít. Hej, musíme tam dát ještě tohle. Vypojíme olej. A začneme asi znova. Hej, musíme tam dát. Hej, mychej to. Já ti taky zamykám. Hej, musíme tam dát tohle, ale já máme neměli... Co děláš, ty moc velký? Jak velký? Takovou omeletu budu vidět. To musí nakrájet. Nakrájet to tak to jak našťoukej. Máme šťoukadlo? Nemáme šťoukadlo. Tohle, já to chci nakrájet, to nechci našťoukat. No a můžeme směle pokračovat.